Já vás tak na začátek v rychlosti poprosím, abyste zčekli popisek. Založil jsem včera Reddit, takže běžte na můj Reddit, nebo na náš Reddit, takový family Reddit, a budeme si tam postovat memečka a bude nám tam dobře, budeme tam felit a bude to fajn. Takže to zčekněte, jo? Já nevím, jestli tohle video opravdu chcete tak strašně moc vidět, nebo mě chcete jenom nasrat. Každopádně tady to máte a hotové, vyřízené. Jo, takže čau, já jsem Hagi, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém se ode mě dozvíte, jak se začít věnovat vapingu a takové píčoviny, jo. Takže dneska čistě video o vejpování. Krásné, všechno dobré, jo? Protože já už fakt jako nemůžu furt dokola, kamo, na streamu, na Facebooku, kdekoliv, na Instagramu už tež furt dokolečka, Hagi, prosím tě, nebo víš co, já to ani nebudu říkat, já tady mám hlasovku a tu vám normálně prostě pustím a udělejte si obrázek sami, jo? Hej Hagi, prosím, pomůžeš mi? Já teď začínám s vapikováním a chci se tě zeptat. Mně včera bylo 14 let a mně hodně chutné ovoce. A tobě asi taky, tak chci vědět, jaký likvid používáš do svý vapky. A pak bych ještě chtěl vědět, jestli si mám koupit spíš iJuice 3, anebo jestli si mám koupit Smoke Stick Prince V12. Děkuji za odpověď. Mějte na vědomí, že tady tohle hlasovka byla nahrána z prdele, dělal si ze mě můj kámoš srandičky, vole, protože on moc dobře ví, na co se mě ptáte, vy šulíni. Takže dneska jednou provždy, už na to nebudu nikdy v životě odpovídat, dneska prostě vám tady řeknu, vole, můj pohled na celé tady toto a hotové, jo? Takže dejme tomu, že je vám 14 let a chcete začít s vapíkováním, tak vám dám jednu rádu, běžte do piče, a neotravujte mě s tím, jo? Neotravujte s tím nikoho, protože když si koupíš, pičo, vole, V8 od Smoka a naliješ si tam nějaké frutíčko, vole, co jsi tam to řekl, vole, kamošovi, který chodí už do druháku a ti to koupí, tak to není moc cool, víš? Jako, je to pěkně trápné a... Kurva, rum mi spad. Ale pokud to myslíte s vejpováním vážně, je vám více než 18 let, tak tady tyto rady jsou přesně pro vás, které já vám tady dnes dám. Ze začátku bychom si mohli udělat takové basic dělení. Rozdělíme si vaping na dva styly. Jeden z nich je MTL a druhý z nich je DL. MTL, což je zkratka výrazu mouth to lungs, funguje na principu jako normální cigareta, to znamená, potáhneš do úst a našlukuješ si to. Úžasným a nejjednodušším příkladem tady tohohle stylu potahování a vapování je Ego Ayo Eco. Samozřejmě existují, vole, i gripy a mody, které si můžete nastavit na MTL-ko, ale tomu se věnovat dneska nebudem. Protože vy chcete začít a chápeš. Takže úplně basic, jednoduché. Je to maličké, jak cigaretka, strčí si to, kamo, do kapsy, do nosu též, dívej, úplně pohoda, ne? A prostě můžeš si vapítkovat úplně krásně. Krása. Akorát mám spálenou hlavu a chutná tak cibule, pičo. Ego Ayo Eco běží na tovární hlavy a myslím si, že všemu, co se tady dneska budeme věnovat, bude běžet na tovární hlavy. Pokud nechcete začít přemotávat, ale k tomu se dostaneme později. Vidíš, malý dýmeček. Diskrétní, většinou jsou, nebo většinou, do MTL se většinou dávají větší hodnoty nikotinu, než byste dali třeba do DL-ka. A DL je zkratka pro direct lungs, nebo direct to lungs, directly to lungs, prostě hned do plic, jo? A tady už to potahování nefunguje na takovém stylu, že potáhneš do pusy a pak šlukneš, tady to funguje na tom způsobu, nebo na tom stylu, tím způsobem, tím stylem, vole, jak chcete, mě to jedno. Že prostě taháš, inhaluješ přímo do plic, protože se to ani nedá prostě jenom do pusy. Jo, opět ukážu příklad, Snowwolf, Falcon, DIY, hlavička, pohoda.
Krása. Ale vidíte sami, že dýmu mnohem více. O to zase musím říct, že je s tím větší sranda. Upřímně cítím z toho i mnohem víc chutě než z toho MTL-ka, ale to zase potom už záleží na lidech, jestli vole jim víc vyhovuje potahání pusa plíce nebo přímo do plic, takže každý si určitě vybere to svoje. Znám spoustu lidí, kteří začínali na DL-ku, což je přímo do plic, a postupem času přešli na MTL-ko, jo? Že už je prostě nebavilo prostě DL-ko a přešli si na MTL-ko. Znám lidi, co začínali na MTL-ku a většinou to potom tak dopadá, že lidi se začínají na MTL-ku, tak končí na DL-kách, jo. Nevím, každý podle sebe, nebudu nikoho odsuzovat za to, jestli pičo má rád MTL, nebo DL, nebo vole SWAT, nebo LA, vole, nevím, jo. Krása, vole, jsem jak parní stroj, pičo. Tady bude dneska zahulené, kámo. Tak to bychom měli to základní dělení. Nejlepší bude, když si od kámoše zkusíte, jestli chcete DL-ko nebo MTL-ko. Jedno varování, pokud jste kuřáci, kouříte normální cigára, tak mikrofon, pičo. Tak vám na rovinu řeknu, že ze začátku vám DL-ko bude dělat problém. DL-ko vám bude dělat problém hlavně z toho důvodu, že vaše plíce nejsou zvyklé na tak ohromný objem kouře, no ohromný, prostě víš co, když kouříš cigaretku, tak do plíc toho kouře zas tak moc nedostaneš. Ale když kouříš to DL-ko, tak do těch plíc dostaneš strašně moc dýmu a prostě té páry, že ty plíce na to nejsou zvyklé a z největší pravděpodobností se zakuckáte. Dokonce se mi párkrát stalo, jsem byl v baru, no párkrát stalo se mi to jednou, ale stává se mi hodněkrát, že si ode mě někdo půjčí vapo a pičo zadusí se, vole, že skoro volám rychlou. Ale stalo se mi, že jsem byl v baru, přišel za mnou týpeček, že ty máš tady tu elektronickou cigaretu internetovou, pičo, dej mi potáhnout, říkám, ale kamo, to není jak normální cigoška prostě, že, a on že, no to je jedno, já to umím. Potáhnul si, zakašlal se, zeblul celý stůl a odešel. Bez piče. Další věc, na kterou se mě ptá strašně moc lidí, je, vole, že čau, prostě, já, vole, chci si koupit vapo, chci začít a prostě mám rozpočet 1500, porad mi něco dobrého do 1500. Kamo, toto je ta největší pičovina, na kterou se můžeš někoho zeptat. Porad mi něco dobrého do 1500, vole. Já, kdybych si šel, pičo, koupit auto a, vole, v tom bazaru řekl, hej, kamo, mám rozpočet 200 000, porad mi něco dobrého do 200 000. Pičovina, vole. Já ti můžu něco poradit, ty mi řekneš, že se ti to nelíbí, že ti mám poradit něco jiného a já ti řeknu, a jdeš do piče, protože prostě já nejsem vape store, vole, já nemůžu vědět, na jaké stránce, kde, za jakou cenu, kde co mají, vole, v jakém obchodě, takže prostě si sedni doma k počítači, úplně nejlepší, co bude, jak když navštívíš kamenný obchod, vole, jakékoliv značky, hlavně ať to není Maxim v Tesku, tam ti moc neporadí, ve světlých výjimkách možná, ale jinak moc ne, ať je to e-juice, ať je to Vaprio, ať je to e-cigarko, mám to v piči prostě, zajdi si do kamenného obchodu, tam jsou proškolení profesionálové, vole, kteří ti poradí, kteří tě vyslechnou, zeptají se tě, co chceš, jak to chceš, proč to chceš a vyberou ti něco, co ti prostě bude vyhovovat, podíváte se na to spolu, ty si to ošaháš, odzkoušíš, hotové. Takže se mě neptejte na mrtkoviny, že máš rozpočet 5 kilo, vole, nebo 700 a že ti mám poradit něco dobrého na začátek. Kamo, já si to s tebou nemůžu ošahat, nemůžeme si to spolu odzkoušet a řeknu vám na rovinu, že pokud s vapingem začínáte, tak je 100% nejlepší zajít si do kamenného obchodu a poradit se tam s těma profikama. A neobjednávat to na vlastní pěst na netu, kde ještě pičo zvýše nebo z AliExpressu nějaké čínské padělky, které ti pak bouchnou útlamy, vole, zhoří ti vrchní red, vole, a končíš. Samozřejmě nikdy nepočítejte s tím, že se vejdete do toho rozpočtu. Kupovat vape do nějakého rozpočtu je podle mě blbost, protože vždycky, když přijdeš do toho obchodu a dejme tomu, že prostě díval se na net, líbí se ti nějaký model, něco se ti líbí, jdeš prostě si to koupit do toho kameňáku, ale vždycky zjistíš, prostě vždycky, že se ti tam líbí i něco jinčího a začneš přemýšlet, vole, jestli si nemáš koupit něco jinčího. Takže nikdy nepočítejte s tím, že se vejdete do rozpočtu, plus minimálně, pokud začínáte, tak vždycky si v tom obchodě nechte přibalit k tomu vapu nějakou náplň. Nějaký likvid, jo, náplňům se říká likvidy, děkuju. Vždycky si tam nechte přibalit od nich něco, protože oni sami nejlíp ví, co do toho patří, co do toho nepatří. A když si piča, tvůj kamarád, vole, který vapuje 2 týdny, ti namíchá 50 na 50, vole, nějakou mrtku, kterou tam to koupil pičo v Albertu a ty si to pak dáš do DL-ka, začne ti to prskat a začne ti to chcát a spálíš si hlavu a budeš si stěžovat, že to je na piču. Tak to je tvůj problém, že jsi tam, vole, nechal nalít nějaké chcanky od kamoša, vole, které, vole, ani 50 na 50 do DL ani nepatří, jako ve většině případech, takže další věc je nevybírat
stroj nebo mašinu nebo vape prostě podle designu. Jasně, je důležité, aby se vám to líbilo, aby to vypadalo hezky, samozřejmě taky by sis nikdy v životě nekoupil auto, které se ti třeba nelíbí, nebo jako přijde mi blbé to přirovnávat k autu, ale víš co, auto používáš každý den prakticky, stejně tak budeš používat i vape každý den, pokud to myslíš vážně a chceš fakt jako vapit, víš co. Nebo třeba k telefonu bych to přirovnal, taky by sis nekoupil telefon, který se ti prostě nelíbí, vole, nějaký, vole, dejme tomu, že si metalák, chodíš na Brutal Assault, vole, třískat hlavou o zdi, taky by sis nekoupil růžový telefon, pičo, s Mickey Mousem na boku, že? Takže prostě nikdy nevybírat podle designu, protože já vám to takhle hezky přirovnám, jo? Mám tady AT7, Stentorian a Kensei Dual Coil, jo? Myslíte si, že to je bestie, je to obrovské, je to těžké jak píča, vole, vodní chlazení, všecko, GTA 5 na tom hraju, víš jak? Pěkný dýmec, že? Příjemná chuť, příjemný výkon, hezky to táhne, hezky to praska. Něco ti řeknu. Obrovská věc, frajeřinka, paradička. Tady tenhle malý cvrček vytáhne dvakrát tolik výkonu, jak tady tohle. Takže nikdy nevybírat podle designu, nesuď knihu podle obalu. Proč se točím na té židli, kamo? Dívej se, já odjíždím normálně. Normálně odjíždím. Dívej se, já normálně odjíždím do piče, kamo. A to se ani nehnu, vole. WTF? Takže sice velká bomba, velká frajeřinka. Ale ve finále Stentorian jede jenom na 100 W, nedá se regulovat, zatímco tenhle malý, maličký Snowwolf jede na 235 W max. Jo, samozřejmě nedá se soudit podle výkonu, protože stejně co si budem, na 235 W stejně nikdo z vás nikdy nepojede, pokud nejste pičo Terminátor nebo tak, jo. Ale Stentorian vypadá sice dobře, nemá to ale TC control mod, nemá to nastavitelné nic, zatímco tady si můžeš nastavit úplně všechno, plus dotyková obrazovka. Takže nikdy nevybírejte jenom podle designu, vybírejte vždycky podle toho, co vám bude vyhovovat, podle toho, co vám hlavně poradí v obchodě. Design už je až na druhém místě. Jo, samozřejmě vždycky je důležité, aby se vám to líbilo, ale myslím si, že důležitější je, abyste byli spokojeni s tím finálním produktem a s tím výkonem a s těma dovednostma toho produktu, než abyste, vole, mohli flexit před kamošama, že máš pičo růžový mák, vole, od Smoka. Pak si můžete koupit i hybrid. Já k tomu rád říkám hybrid, nevím, jak se tomu říká, vole, profesionální vaperské komunitě, která mě strašně zhejtí, píčo, že jsem tomu řekl hybrid, podívejte mi prdel, vole. A takzvané hybridy se dají tahat i MTL-kovým způsobem, i DL-kovým způsobem. Jediný příklad, který vám tady můžu ukázat, je Breeze 2 od Aspiru, který se dá tahat oběma způsoby. Každopádně Breeze 2 nedoporučuju, chutná to z toho všechno, pičo, jak když uděláš, vole, cornflaky s mlékem a necháš je týden na stole a pak si je dáš. Každopádně se dá potahovat dvouma způsoby, není to jenom u Breeze 2 takovýchhle gripů a pičovin všeho. Takovýhle vapováček je strašně moc, které vám dovolujou si vybrat, jestli chcete dneska potahovat MTL-kovým způsobem nebo DL-kovým způsobem, všechno je to o nastavení nebo o výměně žhavicí hlavy, jo. U Breeze konkrétně, pokud vím, tak jsou na výběr dvě nebo tři hlavy, nejsem si jistý. Jedna je čistě MTL-ková, jedna je hybridní a ta třetí je čistě DL-ková, pokud vím správně, nevím. Mám tam teďka toho hybrida a vyhovuje mi to asi nejvíc úplně. Musím říct, že teda, co se u toho Aspiru 2 povedlo, takže to nemá absolutně žádnou spotřebu. To vůbec nežere prostě, jo. Jako ten liquid, myslím. Čekuj. MTL-kový způsob. DL-ko. Hotové, vyřízené. Úplně v pohodě, jo. Jsou takové věci, ale doporučuji vybrat si fakt jeden způsob, kterým to budete tahat prostě na furt a nepřeskakovat každý den z jednoho na druhý. Samozřejmě pokud máte více strojů, tak není problém, ale není moc dobré ten stroj trápit tím, že dneska pičo MTL-ko, za hodinu DL-ko, toto pičoviny. Poslední věc, to je asi ta nejdůležitější věc, je máte vybrané, vole, máte vybraný stroj, máte vybrané všecko, ale ještě musíte tím něco krmit, že jo, musíte ten stroječek něčím nakrmit, nějakým likvidem, musíte si vybrat, co vlastně budete kouřit. Někomu chutná ovoce, někomu chutnají desertové likvidy, někomu chutnají pičo, řízky, vole, prosím vás, řízkové likvidy, nevím, jestli se dělají, ještě jsem ho neviděl, myslím si, že se nedělají. Je to také, že
Musíš sám přijít na to, co prostě ti chutná a co ti nechutná. Ze začátku je to hodně těžké, jo. Někomu chutnají tabákové likvidy, mě třeba nechutnají vůbec absolutně. Mně každý tabákový likvid chutná jak podrážka od boty. A prostě, sorry, já to nemůžu to prostě vejpit, nejde to. Paradoxní je, že na tabákových likvidech já jsem začínal kdysi. Jo, dneska prostě vůbec to nemůžu ani cítit. Někomu víc chutná ovoce, což nemusí být někdy špatné, někomu chutnají chladivé náplně, někomu nechutnají chladivé. Já jsem třeba člověk, který, mě strašně chutnají koláčovky, já si nemůžu pomoct a cereální likvidy, jo, to je úplně moje pičo, historicky cereální likvidy, třeba Sina Flakes od PJ, kámo, to je úplně moje smrt, to prostě, to miluju. Takže důležité je ze začátku si navolit třeba, dejme tomu, že si koupíte 4 různé náplně, jedna z nich bude ovocná, nějaká chladiva, nějaká sladká, desertovka, jo. A musíš prostě sám časem nějak jako pochopit, co ti chutná, co ti nechutná. Nesnáším, když se mě někdo zeptá, co je podle mě nejlepší likvid, vole, který bych mu doporučil, nějaký fakt jako nejlepší, kamo, já ti můžu doporučit, víš co, ty mi můžeš doporučit na Vánoce, že si mám dát kapra s bramborovým salátem, ale já bramborový salát nežeru a ty mi můžeš říkat 100krát denně, že ten bramborový salát je úplně nejlepší věc, kterou si kdy jet, ale prostě já ho do huby nevezmu prostě, ten bramborák. Ten bramborový salát, já to nemůžu ani cítit, já to nedělám si prdel, ale fakt prostě nežeru bramborový salát a nechcu to, jo? Takže vždycky musíš prostě si sám odzkoušet, sám si ujasnit, co je dobré, co není dobré, co ti chutná a co ti nechutná, jasné? Dobré, takže tím bychom asi mohli do příště eliminovat, vole, otázky, jestli mám, vole, 1500 a že co ti doporučím a nějaký nejlepší likvid, nic nebude. Nedoporučám. Zdar. Příštím videu bychom si mohli ukázat, jak se dělá do it yourself build, vole, protože už to mám asi spálené a potřeboval bych to přemotat, tak třeba dneska na streamu. Takže jo, tohle by bylo pro dnešní video všechno, mějte se krásně. A tak, doufám, že jsem vám nějak pomohl, že jsem vám nějak poradil, pokud ne, sorry, zkusil jsem to. Chtěli jste to sami, tady to máte, čau. Samozřejmě rád si s váma o vapingu pokecám, rád si s váma pokecám o tom, co teď vapuju, co vapujete vy, co, vole, vám chutná, co vám nechutná, ale nebudu vám nic doporučovat, nebudu vám říkat, co je dobré, co není dobré, to si každý musí zjistit sám prostě. Každý, vole, svého štěstí strujce, i když to s tím nemá vůbec nic společného, to je jedno. Já s váma loučím, mějte se krásně, tady vám posílám kiss. Počkej, nějaký vapérský kiss dneska by to chtělo. A čau.